Po dvou letech si Havířov opět připomíná své hornické kořeny výstavou Život na šachtě a v hornických koloniích Havířovská. Zásluhu na tom má místní pobočka Klubu přátel Hornického muzea v Ostravě, která po úspěšné expozici hornictví Havířovska připravila tuto výstavu. Autor scénáře výstavy Jaroslav Čihař řekl: chtěli jsme ukázat zejména vzájemnou provázanost uhlí a města. Kdyby nebylo šachet, nebylo by ani hornických kolonií, ani Havířova. Vážení kamarádky, kamarádi, chtěl bych vám poděkovat za práci, kterou jste tady odvedli. Věřím, že to není poslední a že budete pokračovat v tomto stádiu a hlavně, co jsme nasadili tu laťku, aby jsme pokračovali i nadále. Pochopitelně už potom bez ní. A už se jenom na vás budu dívat z toho brzy. Takže ještě, pane inženýre, děkuji osobně. Pánové, to je asi nejkrásnější to. Ona 70, já 75, ona má 20, asi to spočítejte. Průměr, hezký, 59. Vernisáž 1. září 2010 17 hodin slavnostně zahájili zástupci statutárního města Havířov a Klubu přátel Hornického muzea. Dovolte, abych vás srdečně přivítal jménem Městského kulturního střediska Havířov v našem krásném kulturním domě Radost. Zvláště vítám zácné hosty pana primátora statutárního města Havířov v výstavě za Klub přátel Hornického muzea. Kolegyně, kolegové, vážení hosté. Z pověření výboru pobočky Havířov přivítal na naší vernisáži o hornických koloních a životě na šachtách. Věřím, že až budete odcházet, tak si odnesete alespoň někteří vzpomínku na minulost a taky i dobrou náladu domů. Jak jsme pracovali téměř zdarma více jak 750 hodin. Já bych chtěl, nemůžu vyjmenovat všech 25, nicméně bych rád všem, kteří se tam objevili na té tabuli, upřímně poděkoval. Poděkovat chci ale i sponzorům, z jejich příspěvku a jiné pomoci bychom taky to nemohli uskutečnit. Za ty sponzory, alespoň ty tři základní, bych chtěl vzpomenout a poděkovat jim. Jednak magistra města Havířova, Městské kulturní středisko a FITE akciová společnost. A předseda pobočky Havířovské inženýr Jenda Vincenec. Ryzí havířskou ukázkou z publikace vydanou Klubem přátel Hornického muzea od autora Petra Schreibera ze života inženýra v šachtách OKR přednesl Petr Pospěch. Tak, otevíráme to slavnostně, dámy a pánové. Prosím, prosím.
Tak jo, tady rušky, majte, tady máte sůl. Ano. Prosím, dívejte se, hezký je to, že? Pane Osmánčík, to jsem. Kde pan Osmánčík? Jo, máme. Tak to by asi bylo, tak už pozdírali jsme tady nějaký ty kameny, něco jsme vás dali z chodníku, pane primátore, co vám bude chýbět, potom si to tam dáte. Tady máme... Výstava se stává ze 4 tematických celků. Úvodní seznamuje návštěvníky se světem před víc než 300 miliony let, kdy zemi ovládali přesličky, plavuně a další rostlinstvo, které časem skamenělo do podoby černého uhlí. Expozici vyvodí reliefy šachet, geologické mapy a vzorky hornin. Sektor B zobrazuje práci havířů od svárání až po výjezd na povrch. Návštěvníci si mohli prohlídnout výstavku publikací s hornickou tematikou vydaných Klubem přátel Hornického muzea za podpory nadace Landek. Další část je věnovaná hornickým tradicím. Mezi hornickými vlajkami tady najdete i nejstarší dochovaný hornický prapor z roku 1901. Patřil hornickému spolku Rozkvět v Předniští. Více než 30 hornických kronik z dolu Dukla a František tvoří extra sousto pro pamětníky. To, co jsem vám sliboval, to překvapení už je tam. A zajistě si všichni budete těšit. Krásnou pečenou husičku. Takovou menší, očuchejte si. Ale ta husička nebo ta kachnička není zadarmo, že? Ano, tak. To značí, uděláme takovou vyvolávací normálně cenu na kachničku a potom tady je krásná bábovka. Nebudu říkat, kolikrát ta bábovka se dělala, než se povedla. Ale to už je moje. To značí kachničku. Kolik byste dal za ní? Čukněte si. Tak ta voní tak, že fakt musí za tu kachnu něco dát. Kamíte, že jo. Můžete přisazovat, dodá více, to je jenom. Ne. Dámy, dodá více. Dáte někdo více? Nedáte. Pane primátore, kachna je vaše. Tak se mi to líbí. Tak, a nyní tu máme bábovku. Kdyby vám řekl jí pek, tak dáte aspoň polovičku toho, co dá tam vy máte. To budete mít, jsou to hrozínky, mandle, něco punč, rum, kvasnice, co jsem ještě dával. A panenské mléko. No, tak prosím, poprvé, kdo dá za tu bábovku více? Pane Osmančí, co jste říkal? Za mě. Tady je, co jste říkal? Na jistá, že je to? Děravý. Ano. Jako? Ano, skupáš. Prosím, každý podle toho. Jak to žijí kutě? Poslední sektor je věnován životu v hornických koloniích.
Na dobových fotografiích a lepolerech si můžete prohlédnout, jak vypadaly kolonie, finské domky, dvouletky a jak se rodil Havířov. Nahlédnout můžete do staré hornické domácnosti s replikou kachlové pece, plně vybavenou kuchyní a ložnici. Paní raná, paní druhá, stojky přerubané, já padám na kolena, o, smiluj se pane. Zavali to šustí, kameni se drolí, a z čeku se ozývá tošný vazolí. Jak se Havíř umije a pěkně obleče, tu se za ním ohledne, kde jaké děvče. A když holka pěkná je a myslí na vdavky, tak praví jak co Havířa, ten má přídavky. Automatická je váha, telefony, automaty, za štrasvanem jsou Karpaty, tam jsou parky, knič, čury, než takovou lepí z kůry. Si Havířov opět připomíná své hornické kořeny výstavou Život na šachtě a v hornických kořenách. Byla by nesmírná škoda ztratit toto unikátní pouto, která nás váže z minulosti.